lidi. Ahoj lidi. Tam vás od této videa a v dnešním videu budeme hrát v Brookhaven Roblox RP. Já jsem mamka, jmenuji se... To byl roleplay. Jo, roleplay. Já jsem dítě. Jo, a jmenuji se Julie a je mi 24 let a jsem tanečnice. Já jsem Stella. Jmenuji se Stella, je mi 4 let a chodím ještě do školky. No a jdeme teda hrát. Umím tancovat jako moje maminka. Jo, tak pojď. Jo, ona je zamknuta. Tak si běž vybalit teda věci do toho nového pokojičku. Jo a Arnoše nám přineš jsou. Jo, ale já jim teda radši ještě zavolám. Tak dobrý den. Jo. Jenom jestli byste nám prosím, nebo chceme se takhle zeptat, kdy nám přivezete Arnošta. Jako toho našeho pejska. Za hodinu. Jo, dobře, děkujeme. A teď se jenom kde? Jo, dobrá, tak děkuju. Naschledanou. Zatíčko, Co? za hodinu ho přivezou. Jo, Tak jo. tak když by nám ho někdo ukradnul. Koho? Arnošta. Já teď budu zpívat. Však nám ho nikdo neukradl, ne? Nebo... No ne, ale co když jo. Mami, já nechci pustit. Stěhováci nám řekli, že ne, tak jim budeme věřit. Teda doufám. No, nikdy nevíš. Jo, ale podle mě nelžou. No tak jdeme se teda Jo. pustit. Tak já si sem dám moje oblečení. Sem moji tašku. Tak. Zatíčko. No, Hele, můžeme použít jenom 15 těch propů. Nebo jako našich věcí. aha. Oni to tady někde... Tak klidně můžeš vymazat ty kytky u mě. Jo, OK. Ale počkej, oni prý nejsou prop. Ale jak to? Mně to nejde vymazat. Nevím. Asi jakože to asi není moje, víš? To jsem, nebo jsi to jsem ty. A mám dala? Hele, já ty kytky tady mám taky, tak to asi nevadí. Já to mám nechtěný. Já jsem si to omlem dala sobě, jo. Možná jako kdybych věděla, tak bych ti klidně řekla, no. Ale já fakt nevím. Tak dám si třeba, já mám nejradši modrou. Jo, tak to je hezký. Hele, mě to asi jakoby stačí, ještě si sem dám nějaký koberec před postel. Ale je to jakože mega hezký barák, že jo? Jo. Mně se jako hrozně líbí. Jo, tady máme takhle koupelnu. Jo, tady máme tajný trezor. Tak já mám asi už hotovo. Já se jdu To podívat. ještě ne. Jo. Hele, je 6 hodin, takže ještě máme čas. Co to je, mami, proč to jsem dala? Já ne. Jo, To zmizelo. no, ale... takže je 6 hodin, takže máme ještě nějakých 2 hodiny a pak půjdeme asi spát. Nebo v kolik chceš jít spát? Máš prázdniny. Mami, víš, co jsem si s sebou zbalila? Co? Mýho plišákovýho koně. No tak to je úplně jasný. Doufám, že se zbalilo úplně všechno. Doufám, Asi jo. že v tom starém domě třeba něco nenechala. No, tak to doufám, že ne. No tak Myslím, že mám mýho koníka. jo, tak já jdu když tak zavolat těm lidem, kterým jsme to prodali. Jestli tam schválně ještě něco nevyzbylo, protože mám taky takový pocit, že jsem tam možná něco nechala. A mami, může už pryč, docela tady vadí. Jo, promiň. Dobrý den. Pardon, že vás ruším tak večer, ale jenom
jestli jsme tam ještě něco nenechali. Ne? Jo, dobře, tak děkuju. Já jenom jakož jsem měla takovou otázku. Tak jo, děkuju, nashledanou. Tak jsme tam Mami, nechali. kam mám dát misku s pitím a s žrádlem Arnoštovi? Já bych to dala asi někam do kuchyně, možná buď to sem, tady, jo, koukej, jak tady takom skáču, nebo tady na linku, nebo ne na linku, ale jakoby pod linkou. Tady. Jo. Mami, koupíme si papouška. No zlatíčko, ale dneska už ne, už je docela pozdě, no už je 8:30. To docela hrozně moc uteklo, jako. No. A mami ví, že je ráno a ne večer. Ale to už by bylo světlo, ne? V 8:30, nebo jakoby už skoro v 9. Nebo to je ráno, nebo večer. Já si myslím, že je spíš večer. No tak, Mami to totiž máme v Ukrajině nějak jinak, tak my nevíme, no. no nevíme, protože asi to nějak jinak. No tak, hele, tak, Mami, zaspívej něco. proč? Nevím. Tak třeba, já nevím, tak třeba skákal pes přes oves. Tak teď třeba ty, vidíš, jak je to pěkný? Já na to nedošťahnu, až mi to míní. Teda dolů víc. Já nevím, jak se to Mami, dělá. co tam spíš? Sorry. To je jedno. Skákal pes, přes oves, Přes zelenou. přes zelenou louku. Šel za... No dobrý, už pojď spát. Nebo víš co, pojď No, ještě. dobrý, nevím, jak je to dál. No, jo. Dík za ten milkček. Dobrou noc. Jo, no, pojď se vysprchovat. Včera jsi nesprchovala, tak dneska jo. Hej, ona usla. Počkej, chci něco zkusit. Tak. Pojď sem. To nejde. No. Tak aspoň já se jdu sprchovat. Mami, To si já srandu. Co je? já jsem to fejkovala. Jo, takže se padej vysprchovat. Včera ses No nesprchovala. tak půjdeš tam, ne? A tak já jdu tam, no. Vlíkni. Ne, tady druhá. No tak co jako? Tak jo, tak já se pak ještě převlíknu do pyžama. Teď to si uložím. Tak. A tady si dám asi toho, ne? Jo. A mamu nám se už převlíknout do pyžama. Jestli se vykoupala, tak jo. Kámo, to je úplně mega dobrý, jak jsme takhle v tom novém baráku. Je to dobrý. Jo. Tak. Ježiš, co to na sobě mám? Mami, já asi nemám pyžamo, já nemůžu najít pyžamo. Ty nemůžeš najít svoje pyžamo. Ne. Co když nám lhali? Teď Ne, už dobrý, já už. ho mám. Dobrý. Já ho mám. Nechoď sem za mě. Prosím tě, ty se mě tak stydíš. Koukej. To je tvoje pyžamo. No mě se úplně nevejde, ale je to tvoje. Já už to chci pryč. A jo, Tak si ho vem.
Ježiš, co se to stalo? Tak dobrou noc. Ještě nejsem převlíkla. Co? Já mám to doďový, nebo to modrý. To růžový. To modrý je moje. A to doďový. Jaký? Doďový. Dodžový. No ten pes. Jo, to nevím, to je asi taky tvoje. Tak. Tak ještě tady u mě zasnu. Já už jsem ale hrozně unavená. Já taky. Kde mám tady zapínak? Dobrý. Tak dobrou noc. Dobrou. Dobré ráno. Whatever. Dobré ráno. Co už jsi vzhůru? Oh. Mami. Sorry. Já jsem nevěděla, že jsi zrovna na záchodě. A proč jsi zrovna šla hned na záchod? Tak já taky potřebuju asi na záchod. No tak jsi mohla dojít u sebe na záchod. Ty máš svůj. Já to mě nedošlo. A co je tady vůbec? To nevím. To je další manželská postel. A pak tady je další koupelna. Nezapomeň tři se koupelny. učesat. Nebo Co? tě učesat já. Ty to ještě, Ne, to nemusíš. ale ty to ještě neumíš. Umím. Kde seš? Uka. Já nemůžu najít. Dobrý. Vidíš, já to umím. Stůj. Já to umím. Já tě ještě taky učešu. To umím líp. Ne. Stůj. No super, zase češeš tím hřebenem pro barbínky. Běž. To jako... Můžu převlíknout. Můžu si vzít to stejný, co jsem měla včera, nebo si mám vzít něco nového. Mně je to úplně jedno. Tak já se vezmu něco jiného. Jo. A vyčistě si i zuby, jo? Mami, Ano. máš ráda Michaela Jacksona? No, jako, jo, docela jo. Jako, kdyby ještě žil, tak jo, ale jako i tak ho mám ráda, no. Mami, koukej, co jsem, pojď za mnou a koukej se, co jsem našla za hezký to. Za hezký tričko. O, to je mega počkej. Co to je? Já nevím, Hej, tak to si dej. to jsem dostala asi od mý kámošky. Jo, myslíš od, jak se jmenuje? Já vím, že máš kamarádku Emu a tu další. Jaká je tam ta? No už nemám, když jsme se asi odstěhovali. Jo, tak budeš mít nový. A když mě nebudou mít rádi, Ale budou, neboj. tak je když tak zbiješ. Jo, no, jo. Jasný, zbiju, no. Tak. Poslední. Pyžamo. Tak. O! Co se to stalo? Nějaký divný. Tak dneska kolik je? 6 hodin ráno. Tak nějak v 9 tak musíme být na tom street dance.
Dneska budeš teda tancovat, jak jsem ti minule slíbila. Tak tady to je hrozně malý. A můžu si vzít se sebou z mýho Snoopyho. Jasný. Proč si ze sebe nemůžu dát jakoby pyžamu? No, musíš si odstranit to pyžamo. Já se snažím. Tak počkej, já to udělám ještě jinak. Já si dám ten milkshake ze včerejška, jo. Jo, dej si. Tak já už mám. Počkej, tady to je ono. Tak. Já už jsem převlečená. A mi dávají Family Life. Hej, zlatíčko, počkej chvilku, jo. Co to je? Nějaký samý výbuchy. Je ordinace v růžové zahradě. Mami. Terko, tak to střihnem, jo. Ano. Pro druhý part. Ahoj. Jo, Bye.